Od 4. do 15. června probíhal v České Třebové cyklus akcí, jimiž bylo připomenuto 110. výročí zahájení výuky místního gymnázia. Oslavy jubilea vyvrcholily za účastí mnoha absolventů. Malá scéna Česká Třebová byla dějištěm události, jež do hlediště přilákala všechny, které zajímalo, o čem si budou povídat dva významní absolventi jubilujícího gymnázia. Martin Netolický a Václav Moravec se ale tentokrát představili v jiných úlohách, než jak bývá zvykem. Byla to úplně nová pozice, protože standardně člověk poslouchá otázky a na ně odpovídá, ale my, když jsme se s Václavem před časem viděli, tak jsme si řekli, že 110 let gymnázia je skutečně tak výjimečná událost, že si vyměníme role. Moravec se rozpovídal také o tom, za jakých okolností byly vlastně položeny základy jeho budoucího profesního života. Původně jsem chtěl být učitelem a to tuším do druhého ročníku, kdy jsem si řekl po prvním článku, který vyšel v okresních novinách, že bych vlastně mohl jít pracovat jako novinář. Mnozí absolventi gymnázia dorazili také na vyvrcholení celých oslav. Ještě než se začali řadit do speciálního průvodu, pohovořili k ním z pódia jejich bývalí spolužáci. Mezi nimi i starostka města Magdaléna Peterková. Všichni pak společně obešli město, kde toho tolik zažili. Těšil jsem se samozřejmě velice, protože poslední setkání bylo v roce 2009, což je 10 let, a přece jenom uběhla nějaká doba, takže jsme trošku zestárli. Byla jsem se podívat, na tablu jsem se našla, takže bez vady, že i po těch letech se zachovalo. Maturanti z ročníků 1980 a 1981 šli v cestování časem tak daleko, že si v rukou nesli zvětšené fotografie z tabla, aby je každý mohl identifikovat. Počet členů průvodu byl totiž úctyhodný, což mohlo potěšit nejen přihlížející, ale i současného ředitele školy Josefa Menšíka. Mám opravdu velkou radost z toho, kolik se tady sešlo absolventů. Když si vezmete, že na jedné straně pochodoval maturitní ročník 1947 a průvod uzavíral maturitní ročník 2019, tak je to opravdu široká plejáda studentů, absolventů. Průvod se následně vrátil do místa startu, kde pokračoval den otevřených dveří školy. Jeho zpestřením byl pro mnohé výhled ze střechy budovy navržené Alojzem Dryákem. Pro milovníky hudby byl možná ještě větším lákadlem koncert velkého swingového orchestru Kulturního centra Česká Třebová. Své vystoupení rovněž přichystala skupina 375 metrů nad mořem. Ta se ke gymnáziu váže nejen tím, že část její sestavy tvoří budoucí absolventi, ale i samotným svým názvem. Zlatým hřebem večera měl být koncert skupiny Vltava s frontmanem Robertem Nebřenským. Nezbývá, než gymnáziu Česká Třebová popřát vše nejlepší do dalších let.